Taky seď. Dobře, jo, ty jdeš náhodou do záhodu, na záchod, no. Paní, proč to neříčí? Jsi blbej nebo co? Já ti dám cokoliv jiný, dám ti baterku. No, baterku jo. Ty nám pod prdu. Jej, vymlouvej. Tak nic. Ne, natáčej. A pojmenovali jsme ho Romanem. Potřebuje čura, dělej, musí to vystartuj, holka. Ale vystartuj. Prosím, není tě hlavně. Já ji držím pevně, že jestli ty je vemeš, tak se zlomí. Nic se bude. Prosím, nic. Prosím. Uděláme opékačku. Jo, to zadarmo, maso. To je zářky. Prosím, vrať mi to. To hodně viděl. Tě rozdělíš do pytle. Já tě vidím, ale... Moc na mě nešahej, prosím tě, já jsem nemocnej. Jsi nemocnej. Pak mám AIDS přenosnej na přestříkaná kůži. Musíš natočit studnu. Má nemoc na hruku. Hele, já mám natočit studnu. A proč, když je úplně normálně. Je to zvláštní, natáčím Martina. Mars? Mír mě zajímá, ale... Já bych si ti. Jo, dáme jim tam jedno pivo. Koho? Dáme tam mají tam asi kriány. A odík nemá část, teď žere. Ty tady rozdáš, ty tady zabavlou, aby zvolám. A ty když to drží takhle pevně, tak ty spodem, ne? No jasně, já mu tam budu žádat.